Je 12 hodín 17 minút, no a ja som vám slúbila rozhovory s protagonistami nového českého filmu s názvom Vejška. V útorok som bola v Bratislave na jeho oficiálnej premiére a pár dní pred ňou som pred mikrofón Rádia One posadila hlavnú hviezdu Vejšky, herca Jirku Mádla. Ten účinkoval aj vo filme Gimpl, ktorý bol akýmsi námetom na toto voľné pokračovanie. No a mňa zaujímalo, či bol rozdiel v nakrúcaní Gimplu a Vejšky. Viac už Jirka Mádl. Bylo to podobný, ale o 7 let později, takže tam ten rozdíl byl patrný tou dobou, ale i tím, že se tady třeba, se týče toho graffiti, na tom podíleli trošku jiní lidi. A mám pocit, že to i tím to zdrsnělo a že to reflektovalo malinko posuny toho graffiti, takže prostě už se nemalovalo jen tak jako sprejemal, že tam je třeba takový to malování na dálku, kdy se dává barva do hasičáku a to. Bylo to jiný, no. Těžko říct všim, ale bylo. Jasné, to znamená, že vy ste vlastne dali aj také know-how s sprayerom, hej? Spíš oni nám, jako ty skuteční jako insideri tam byli na place s náma, že jo, jeden i takový guru psal scénář právě s režisérem, takže jako my vlastně o tom, já si myslím, že o tom s juniorem pořád víme strašně málo. Čo sa za tých 7 rokov stalo v živote Jiřího Mádla? Strašně moc věcí, tak jako když jsem točil Gimpl, tak já si myslím, že to je pořád nejzásadnější film jako v té mojí kariéře, protože to byl opravdový zlom pro mě a když jsem to točil, jak jsem si furt připadal jako na začátku, no, teď už si připadám jak na konci. Tak to hádam nie, ale ja som zaregistrovala, že ty si bol aj v Amerike, študoval si tam scenaristiku, tak v tomto smere niečo nové? Tak něco jsem se snad naučil a tak já jsem nebyl jenom v Americe, cestoval jsem bydlel půl roku v Berlíně a tak jako různě, tak snad jsem trošku dospěl, no. Přece jenom když jsem to točil, bylo 19, teď je mi 27, tak už taky nejsem žádný mladík. No, tak to ani nevyzerá, že predsa len ešte sa spýtam na tú Ameriku. Ľudia sa podľa mňa delia na dve skupiny, buď si Ameriku zamilujú, alebo ju absolútne nenávidia, tak ty patríš do ktorej? Já jsem jako zdráhám říkat cokoliv o Americe, protože já Ameriku za tolik neznám, jsem byl hlavně v New Yorku a New York je opravdu specifický, takže New York miluju a o Americe toho v zásadě za tolik říct nemůžu. Spýtam sa na ďalšie filmy. Vejška má premiéru, tak kde ťa môžeme vidieť najbližšie? Tak nejbliž, no co je nejbližší po Vejšce, ale tam mě nemůžete vidět, ale je to můj film, který jsem režíroval, to je film Pojedeme k moři, tak ten půjde tady v apríli a no pak dlouho nic, protože já další film točím až v srpnu a on to pak trvá třeba 9 měsíců, že než se dostane do kin, takže jako tohle je na dlouho, jako přijeme tak na rok a půl určitě poslední film, kde mě člověk může vidět, jako vyložený na plátně. A ten tvoj vlastný film, to je prvý, priznám sa, netuším. To je můj režisérský debut. Tak máš nějaké chvení v žaludku? Mám, to jsem chcel, jako upřímně chtěl jsem úplně blejt, když si na to vzpomenu, protože mám hrozný strach, jak se to bude líbit a je zatím opravdu strašně moc práce. A já naštěstí to vím, že na tom strašně moc práce, protože jsem udělal spoustu filmů jako herec a snažil jsem se vždycky to vnímat i to, co se mě netýká, ale teď je to najednou moje a zodpovědnost je na mě a je to zajímavý, ale je to hezký. Akých hercov si vybral? No ze známých, tady co jako na Slovensku znáte, tak velkou roli tam má Ondra Vetchý a pak jsou tam v hlavní roli 12letí kluci, pak je tam Jaroslava Pokorná, paní Trmíková a pak v takové menší roli je tam Mirek Táborský. Super, tak sa budeme tešiť. A ešte taká bulvárna otázka na záver. Ty si tvoril pár, alebo tvoríš pár s Evičkou Josefikovou? Ešte stále teda? Ještě stále tvoríme pár a akorát nemohla jet, protože doma uklízí a dokud to neuklízí, tak prostě nikam jezdit nebude. No a aké je to nakrúcať s priateľkou, partnerkou? Mně to ani moc nepřišlo, protože my jsme se seznámili na filmu Probudím se včera a na tom filmu my jsme vlastně nejdřív spolu točili a pak až třeba 2 měsíce potom jsme se dali dohromady, takže když jsme přijeli na Vejšku, tam mě už to tak nepřišlo, jo? Že možná kdyby jsem s ní chodil 2 roky a pak najednou jsme spolu měli točit, jak by to bylo něco jiného. Jako v pohodě, vlastně jsme se oba shodli, že se před sebou nějak nestydíme, nebo to spíš tak tu práci jako probíráme. A je to docela vlastně, má to asi zatím jenom výhody. Radio One. Všetky hity. Je
Je minúta po 12:30 a po Justinovi Bieberovi sa opäť vrátime k novému českému filmu Vejška. Spoluautorom scenáru, režisérom a kameramanom v jednej osobe na ňom bol Tomáš Borel starší. Aj s ním som mala možnosť sa stretnúť pred oficiálnym uvedením filmu do slovenských kín. No a keďže bol aj tvorcom filmu Gimpl, ktorý vznikol pred 7 rokmi, chcela som vedieť, čo najnezabudnutelnejšie sa počas toho času udialo v jeho živote, hovorí Tomáš Borel starší. No málem jsem přišel o život, když jsem jel se svou přítelkyní se svým autem Hammer přes řeku Scelu ke kamarádovi oslavit své narozeniny a neodhadl jsem sílu řeky, že byla povodeň, stoupala voda a uvíz jsem s autem uprostřed, pak se voda zvedla, chytlo nás to, my jsme jeli s autem po řece, voda stoupala, my jsme nemohli ven, pak jsme se dostali ven na střechu, tam jsme volali o pomoc, strávili jsme na autě 3 hodiny, přijeli záchranáři, požárníci, 40 lidí, noční akce veliká, auto úplně zničený, celý týden bylo ve vodě, no a já už přes tu řeku nejedu, takže to byly ty povodně, které začaly nějak 1. června a my jsme zrovna Vejšku dotočili 31. května. A točili jsme převážně v Praze, že jo, to víte, Klub Pávka, Malá Strana Kampa, nábřeží kolem Vyšehradu, Železničního mostu. A dotočili jsme a ráno, točili jsme přes noc a ráno koukám, prší, takový jako hodně těžký, silný kapky, ale my jsme byli v euforii, že jsme to měli za sebou. No a 2 dny na to se všechno potopilo. Všude, kde my jsme točili, tak to bylo pod vodou. Takže my vlastně, kdyby jsme tu Vejšku třeba protáhli o pár dnů, tak ten film vůbec nevznik, protože to by se celý rozpadlo, to natáčení. Že? No a tak to taková ten vodní živel, to byl takový největší zážitek loňský pro mě. S tou vodou ste mi tak nahrali, lebo hovorí sa, že 2-krát nevstúpiš do tej istej rieky a v podstate voľné pokračovanie je niečo v tom zmysle, by som povedala. A mnohí ľudia hovoria, že voľné pokračovanie čohokoľvek je taká ošemetná situácia. No, tak je to samozřejmě riskantní, ale zároveň je to výzva. A zároveň byl tlak diváků, prostě chtěli vidět, jak to s klukama je dál a zároveň naše zážitky z vysokých škol a ze studií a nebyly všechny prezentované. Do Gimplu se to nevešlo, že jo, takže těch příběhů a zážitků je tolik, že jsme prostě s Pastou se dali dohromady a začali jsme psát a kluci Junior a Mádl do toho taky mluvili, takže je to taková kolektivní práce, no. Tak musíte posoudit vy, diváci, jestli to překonalo Gimpl nebo ne. A bude z toho trilógia? No, to už se mě taky dneska někdo ptal, ale jestli z toho bude trilogie, tak se musí natáčet v New Yorku. To by mohl Mádl vybavit? A Mádl vybaví, Mádl se mezi tím stane producentem americkým a ten film musí zaplatit, no. Jenže problém je, když to bude americko-česká koprodukce nebo americký film, tak místo Mádla a Juniora bude muset hrát Brad Pitt a Paul Newman. To je mrtvý už. Tak bude to ale někdo jiný režírovat, ne? Bude to režírovat Mr. George Madl. Vy ste spomenuli tú výzvu urobiť voľné pokračovanie, ale je výzvou aj strážiť na placi túto dvojicu? No, to je strašná dvojice, to se otočíte a oni tam nejsou. Jeden kouří a druhý šuká někde. To je velký problém. Neukazujete prstom? Neukazuju prstem, ale můžu ukázat, protože rozhlasový divák nevidí. Tak ale já to potom můžem okomentovat. No, tak další otázka. Vy jste taká veselá kopa, pozerám. Kopa jsem, no.
čo možno nejaké iné plány, teda nie na trilógiu a na pokračovanie Gimplu Vejšky, ale čo iné vás bude zamestnávať v najbližších mesiacoch? V najbližších měsících mě bude zaměstnávat Vejška, protože budeme jezdit teďkon, pak se dělá DVDčko, pak se dělá televizní vysílání. To zase ten obraz se musí nějak jinak udělat, protože tohle je Cinemascope a televize to vysílá v jiném formátu. Takže celý rok bude práce na Vejšce pořád, takže nemyslím na nic jiného. Radio One. Máme 12 hodín 50 minút, túto hodinku sme vo vysielaní Rádia One venovali novému českému filmu Vejška. Pred oficiálnym uvedením filmu do slovenských kín, čo je mimochodom práve dnes, sa mi podarilo k nášmu mikrofónu dostať hneď troch pánov. Herca Jiřího Mádla, režiséra Tomáša Vorla staršieho, no a aj jeho syna Tomáša Vorla juniora. Otec asi na placi, jeden v pozícii režiséra a kameramana, druhý ako herec, to môže byť celkom zaujímavé. Viac o tejto rodinnej spolupráci hovorí Tomáš Vorel junior. Tak my s tátou letos jsme to počítali, už je to 7. spolupráce a už jsme na sebe zvyklí, rozumíme si. Táta moc nechválí, moc nekritizuje, prostě tím tak nějak jako proplouváme a zatím to jde. Má taký zvláštny zmysel pre humor svojský? No, tak on stárne, že jo, trošku, je z něj trošku jaký mrzout, ale zase to právě vynahrazuje tou on tak jako extrémní trošku, no. Že on už hodnej byl, tak teď už čím je starší, tím víc zlobí. Ja som trošku googlila o tebe nejaké informácie, čo sa týka teda tvojej práce a ty nie si až taký vychytený herec, ako treba napríklad Jirka. Tak čím to je? Tak jako zrovna, to je strašně těžký srovnání s Jirkou Mádlem, který má opravdu strašlivý talent. Já myslím, že když ho ten nahoře dával dohromady, tak mu prostě ujela ruka, když tvořil Jirku Mádla a prostě Jiřík je fantastický, je prostě podle mě jeden z nejlepších 5, možná 3 herců, možná v Čechách i na Slovensku. Je opravdu fantastický, takže to je trošku těžký srovnání, ale já jsem nikdy nestudoval herectví, mám vystudovanou ekonomku a jsem trošku, nejsem takovej jako expresivní člověk, jsem spíš uzavřenější a nikdy jsem nechtěl mít to hraní jako povolání. A strašně se o to furt snažím, aby to tak jako šlo. Takže já to pořád ještě to beru spíš jako brigádu a jako zábavu. Čo ťa teda živí? No tak tohle, zatím to stačí. Já jsem jako nenáročný, mně stačí kafe a cigára a jsem spokojený. A ne, tak ještě mezi tím pomáhal jsem Jiříkovi na jeho filmu Pojedeme k moři, který přijde do kin letos taky. Pak dělám sem tam nějaký ekonomické analýzy pro jednu konzultantskou firmu. A teď taková novinka, že rozjíždíme s kamarádem e-shop. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Takže jsem podnikatel, ekonom, herec. Čemu sa bude e-shop venovať? Umění. S čím si pomáhal teda Jirkovi na tom jeho filme, aká bola tvoja úloha? Je jenom taková asistence produkce, úplně vlastně maličká funkce, ale byl to obrovský relax od toho natáčení, kdy člověk má opravdu mnohem méně té zodpovědnosti a strašně jsem si to užil. Dobre, a čo ťa teda čaká v najbližších týždňoch, okrem promovania Vejšky? To se uvidí, vlastně je tady pořád práce na tom e-shopu, to je prostě nekonečný tok jako informací a věcí, co se vlastně denodenně řeší. A pak, když se to všechno podaří, tak bych rád ještě vyrazil na pár let někam do zahraničí, ještě dokud ještě můžu, no. Zatím to vypadá na Vietnam. Čo tam? Tam žít, pracovat, naučit se vietnamsky, naučit se vařit, lasírovat, cokoliv. Radio One. Žiadne keci ráno. Radio One.